Vítám vás u videa na téma zdravá mužská a ženská role. Chtěla bych reagovat na rozhovor na cestách sobě s Janem Vojáčkem, který tam byl publikovan v prosinci 2019. Na tento rozhovor natočil video z reakci už Jan Zahradník Havelka se kterou já se celkem stotožňuju, ale chtěla bych ještě tady k tomuto tématu dodat něco čistě subjektivního ze svého ženského hlediska a tak, jak to vnímám a prožívám já a taky bych chtěla sdílet některé své ušlechtilé ideály, které se k tomu vztahují a které já vnímám sama pro sebe jako velkou hodnotu. Ten rozhovor s Janem Vojáčkem, je v celku dobrý a první tři čtvrtiny jsou takový celkem přesný rozbor toho, jak ženská a mužská role ve své klasické tradiční podobě se rozpadá a jak lidé trpí ve vztazích partnerských a rodinných, jsou tam nešťastní a z toho jsou nemocní, což Jan Vojáček může doložit i lékařskými nálezy. Tak s tím vším, s tou první, řekněme, tři čtvrtinou jeho rozhovoru, by určitě každý rozumný člověk, včetně mě, mohl jedině souhlasit. Co se mě ale dotklo, jsou tam potom takové ty závěrečné části, které by měly být konstruktivní, asi na téma co s tím, nebo jak to vyřešit, ten problém, nebo jak se navrátit znovu do zdravých a přirozených mužských rolí. A s tím už mám trochu problém, protože se tam tak nějak samo sebou předpokládá, že všichni víme, co jsou to ty zdravé a přirozené mužské a ženské role a že všichni souhlasí s tím, že je to přesně to, co za to považuje, nebo jak to vnímá Jan Vojáček a on tam říká, že vlastně se snaží ve svém okolí a ve své rodině tu zdravou mužskou roli žít. Mně z toho rozhovoru vyplývá, že to v podstatě je návrat k něčemu tradičnímu. A Jan Vojáček mluví o tom, že když toto vlastně veřejně komunikuje nějak jako návrh řešení nebo jakoby návratu z té krize, Tradičních mužských a ženských rolí. Takže dostává celou řadu takových podobných reakcí od žen, které tady toto odmítají. A vyjadřují to slovy jako: Vy byste to chtěl mít zase zpátky ve středověku. Vy byste se chtěl vrátit do 16., 17. nebo 19. století. A tohle ty ženy jednoznačně odmítají. A v závorce dodávám, že já mám pro ně jako plno pochopení. No, a jen vojáček vlastně tady tyto negativní reakce komentuje tak, že jako tomu rozumí, že ty ženy chápe, ale že z nich mluví zranění. Že tím, když on to tematizuje, ten návrat do, do tradičních rolí, tak vlastně v těch ženách se zabrnká na nějaká stará zranění, staré jizvy a rozezní se v nich tady ta strunka toho jejich traumatu. No, a z toho, jak to říká, tak vlastně to pro mě vyznívá tak, že sice Jan Vojáček vyzývá lidi a hlavně ženy, aby reagovali na jeho návrhy, aby komentovali, co oni si o tom myslí, jestli souhlasí nebo nesouhlasí, ale když teda dostane takovouhle nějakou reakci, tak vlastně říká, tahle ta tvoje reakce je pochopitelná, ale protože seš zrovna v nepřičetném stavu, máš rozbrnkané to trauma, tak se sama diskvalifikuješ a tato tvá reakce není vlastně plnohodnotná ve srovnání třeba s nějakými Jinými reakcemi mužů nebo kohokoliv jiného. A pro mě je vlastně tady tento vzoreček velmi podobný něčemu, co bych nazvala nějakým morálním vydíráním nebo nějakou takovou odrůdou. A ten vzorec té manipulace vypadá tak, že vám někdo řekne, pokud seš správný člověk, třeba křesťan, nebo v tomto případě opravdická žena se zdravou ženskostí, tak uděláš to a to, neboli v tomto případě, tak musíš souhlasit s mým návrhem a navrátit se k té tradiční roli. Čili je v tom trochu jakoby pokrytectví pro mě. Vyzývá se tady k nějaké seriózní jakoby rovnocené komunikaci, ale v závorce je, že hlavně tedy v případech, že se mnou budete souhlasit a budete to vnímat jako já, jinak budete onálepkováni a nějak diskvalifikováni. Je to vlastně v bledě modrém totéž, co nějakým způsobem se utvořilo za reakce a za postoje, Kolem videa známého vynořilo se v listopadu 2019. Ženy se na něm omlouvají veřejně všem mužům jako takovým za všechno, čím jim ve svém životě ublížili. Autorem tohoto videa je Miloslava Matoušová. Reakce na toto video byly velmi bouřlivé, z velké části odmítavé. Asi nejintenzivněji to video odmítali ženy, ale odmítavé reakce přišly i od mužů. A co vím od mužů ze svého okolí, tak ty vnímali to vystoupení žen, které se omlouvají všem mužům, takže ty ženy na ně nepůsobily příliš přitažlivě nebo půvabně nebo atraktivně ani žensky, a nebylo to dáno možná ani tím jejich vzhledem. Nejde o to, že by byly nějak nadprůměrně nebo intenzivně ošklivé ve srovnání s ostatními ženami, ale hlavně to nepůsobilo příliš dobře. Tou malou autenticitou vypadalo to, jako že ty ženy jsou natlačeny do nějaké role nebo do nějakého postoje, který jim není přirozený. A proto asi tato odmítavá reakce, jako jeden z jejich důvodů, mohl být i toto. No a Miloslava Matoušová na tyto odmítavé reakce mužů komentovala obdobným způsobem, jako jsem předtím mluvila o reakci na vojáčka, to znamená, ano, já ty muže chápu, no tak blahoskloně, lehce nadřazeně má pro ně pochopení, protože oni jsou to, říká Miloslava Matoušová, vlastně zranění muži, no neboli totež. Zase je tady někdo, diskvalifikován a jeho názor je hodnocen jako méně hodnotný jen proto, že je odmítavý vůči návrhům, které podali Miloslava Matoušová nebo Jan Vojáček. Druhá věc, co mi na rozhovoru s Janem Vojáčkem vadí, je ta představa, že krize a rozpad tradičních mužských a ženských rolí je nějaký v uvozovkách problém, uvozovky dávám, jsem úmyslně, aby se od tohoto postoje distancovala, a že tedy tento problém je potřeba vyřešit nejlépe hned a toto celé se vlastně nejlépe ideálně vyřeší nějakou jednorázovou akcí která nastartuje nějaké reakce a tím nějaký celospolečenský proces. Mně celá tato představa, že by se krize mužských ženských rolí dala vyřešit nějakou sociální akcí, nějakým rokováním, nějakou celospolečenskou diskuzí, která by dospěla ke konsenzu, a představa, že když všichni potom se budou řídit tímto schváleným konsenzem, takže všichni budou šťastní ve svých mužských a ženských rolích, tak tato představa mě začíná silně zavánět sociálním inženýrstvím. Já se nestotožňuji s názorem, že by rozpad tradičních klasických mužských ženských rolí byl nějaký problém vůbec. Který by bylo nutné řešit nějakou promyšlenou, koordinovanou akcí. Já to vnímám tak, že to je vývoj, že to je život, že to není žádný problém. A to se mně na tom právě nejvíc líbí. Mně se na celé věci líbí to, že se nám otvírá prostor historicky nebývalé svobody konečně prožívat své životy tak, jak my chceme, a zkoumat, co nám vyhovuje a co nám nevyhovuje. Když se do toho vcítím ze svého subjektivního hlediska, své bytosti, tak si představuju, že jsem třeba duše, která tady existuje miliardy, miliony let, a řekněme tady v tom evropském kulturním prostoru, třeba existuju už tisíce let, a cítím se tak, že převážnou většinou jsem ženská duše, která žije si své životy v ženských tělech. A vnímám, že tisíce a tisíce let jsem žila. Těžké, nesvobodné, někdy i kruté životy, které byly plné násilí, plné nesvobody, nebo jsem třeba bojovala o holé přežití, nebo jsem aspoň bojovala o přežití své rodiny. A nebo potom třeba v nějakých těch novějších životech jsem určitě nemohla si sama rozhodovat, jak ten svůj život prožiju. bylo mě to nějak nalajnováno. A řekněme, že v těch tisíci letech konečně nějaké poslední minuty nebo vteřiny se tady rozevřel tento nebývalý prostor svobody, světlý ozářený. Já na něho s úžasem hledím, nemůžu se ho dosud nabažit, protože je to jenom vlastně zlomek tohoto mého posledního života. Ta, co já vědomě vím, že se můžu trochu nadechnout a vůbec začít trochu uvažovat o tom a přemýtat, co bych teda chtěla, když můžu vlastně všechno, nebo ve srovnání s tou historií tisíciletou, můžu vlastně téměř všechno. Tak sotva jsem se začala z toho těšit a tak nějak to jako přijala a vstřebala do sebe. Tak přijde někdo, nějaký vojáček nebo nějaký někdo jiný a řekne mě, tak konec, to je krize, to je problém, zpátky zružme to, mazej zpátky do, dovězení vězení a do své tradiční role. A když to nechceš, tak seš nějaká vadná, protože seš traumatizovaná. No a já bych raději zůstala u toho, že se těším tady z této nebývalé svobody. Opravdu se mi líbí, že teďka nejen já, ale každá lidská bytost, ať už je to muž nebo žena, si konečně může začít zkoumat trochu, aspoň z části své kapacity, jaký život by chtěla žít. A já uznávám, že z hlediska malých dětí a jejich zdravého vývoje je určitě zatím nejlepší vynález, co tato civilizace vynalezla, tradiční rodina, s mužem a ženou, jako otcem a matkou. No ale nemyslím si, že by to mělo znamenat, že toto, třeba role matky, bude v mém životě jediná, anebo že to bude zabírat veškerý můj čas. Vidím to tak, že je to jenom jedna položka, jedna z rolí, jedna třeba z misí. A já mám teď nebývalou možnost soustředit se na ty ostatní položky a na ty ostatní součásti mé mise. A kromě toho konečně se nám tady otvírá historicky nebývalá šance uvolnit si kapacitu na něco víc než na fyzické přežívání nebo na množení se. A na to na svobodný osobní rozvoj a na nějaký duchovní vědomý vývoj, pak když si to budeme přát a budeme se tomu chtít věnovat. Vidím to tak, že je zde nějaký prostor svobodný, ve kterém raší úplně nové výhonky něčeho pro nás neznámého. A je velká naděje, že to bude něco mnohem kvalitnějšího než dvě striktně definované mužská a ženská role. Nevím, co to bude, a nikdo to neví, ale vnímám to tak, že to určitě bude víc možností než tady tyto dvě role. A já, když mám volit, jestli se vrátím tady k těmto starým dvěma možnostem, nebo k tomu něčemu novému, vzrušujícímu, neznámému, otevřenému, tak neváhám ani vteřinu a volím tu druhou možnost. A proto přeju i vám, abyste se dokázali z tohoto světlého, volného prostoru, plného rašících výhonků, něčeho nového, neznámého. A když se budeme snažit, tak z toho vytvoříme třeba i něco hezkého, jsme teprve na začátku. Takže já vám upřímně přeju, abyste se z toho dokázali radovat a abyste si to dokázali užívat jako nějaké nové hezké dobrodružství.